Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího videa. Nenatahuj ten začátek, já mám čas. Tentokrát. Já jsem placený za hodinu natáčení a jestli budeme natáčet díl jak 20 minut, tak musíš připlatit trochu. To video má 25 minut, kámo. No tak nezdržujme se úvodem, rady, jdeme, musíme hned natáčet. No takže, pokud jste neviděli, tak vznikl menší beef mezi Stajem a... Jak se jmenuje? Jako Bíra. Speaker. Já tady mezi tím budu flexit světlem, jo? Jo, můžeme si tady hrát se světlem. No a bylo to samozřejmě kolem TikTok campu zase a kolem Alenky Schillerový, možná znáte. So, I'd like to talk about the analysis that... I'm sorry, can you please... Toho divnýho pána. Jo, to já nevím, hlavně je jakoby jedno, jestli ona je nějak politicky zařazená, no tak to přece nehraje roli vůbec. Vůbec. Nebo aspoň Jakub Jíra říká, že to nehraje roli, tyhle věci. Tak já nevím. No. Jdeme se na to kouknout, co nám řekne Jíra ohledně TikTok campu. Aha, bude to zajímavý, jdem na to. Jako první otázku tady mám teda, protože se samozřejmě řeší, neřešil jsem to jenom já, psalo se o tom, proč je pozvaný na tenhle ten tábor, nebudeme zatím říkat to jméno, ale prostě celkově jako politik. Na táboře, kde jsou děti, kde jsou influenceři, proč je do toho zapojen politik jistý? Tak ty určitě narážíš na paní Alenu Schillerovou. Ano, to je potom má druhá otázka. Abych začal úplně od začátku. Já jsem tam paní Alenu Schillerovou nepozval. Tohle to vlastně měl na starosti můj kolega, společník. A druhý, když to řeknu, aby to nevyznělo úplně cringe, ale tak řeknu to jako CEO druhý toho tábora. Kámo, CEO tábora z TikTok. CEO, kámo. Přijdeš tam mezi ty chatky prostě dřevěný s těma kličnama. Kámo, CEO. Kámo, CEO tábora z TikTokery. Běžte si dát rohlík s Nutellou, kámo. Jsem CEO. Já jsem jako čekal, že tam bude nějaká takováhle typická výmluva kvůli tomu, že... No to za nic nemůže. No samozřejmě. To nedělal on, kámo. To je nejjednodušší jako říct, že když je takhle víc lidí, já jsem za to nemohl, pak řekne ten druhý, já jsem za to nemohl. Jo. Vlastně zjistíš, že... To jako když řídíš, nabouráš do někoho, zastavíš a rychle kam přelezeš na to místo spolujezdce. Kdo řídil? Kámo, teď odešel, já fakt nevím. Teďka zmizel, kámo. Osoba blízká, kámo, já tady celou dobu sedím a vůbec nevím, nevím, kdo to byl. Tak mi to zní trochu, no. Vlastně přišel s tím, že bychom tam mohli pozvat Alenu Schillerovou. Podle mě to byl právě zajímavý nápad a dobrý nápad v tom, že to ještě na žádném táboře ne... No počkej, takže on ji nepozval. Znamená to, že přišel týpek a řekl, hele, mohli bychom pozvat Alenu Schillerovou a speaker řekl, ok, to je dobrý nápad, to je dobrý nápad. Takže ji nepozval. Ne. On to schválil, zavolal jí a všechno, ale nepozval. Nebyl to on. Nebylo. Tím PR-em jsme vlastně získali spoustu jako lidí, spousta lidí se díky tomu o našem táboře dozvědělo. Myslím si, že jsme udělali něco, co tady žádný tábor ještě jako neudělal. Udělali jsme něco, co tady žádný tábor neudělal. To je no. No jasně, no, většinou totiž na tábory nejezdějí politici, kámo, a většinou... Jakoby si na svůj akci nezveš jen tak politiky měsíc před volbama, kámo, to fakt nikdo ještě neudělal. Představ si, že kámo, teďka to začne být jako moda, že lidi začnou jako pozývat politiky na tábory. Kámo, speaker Jíra, trendsetter normálně. Trendsetter. Udělali jsme něco, co ještě nikdo nikdy neudělal. Desetiletým dětem jsme ukázali ministryni financí, aby doma řekli, ta Alenka, kámo, dělá TikToky. No, ale ona tam jako nakrosnéla, že? Já vím, no ale chtěli to tak, že jo. Jako, víš co, to je jedna věc trošku. Díky bohu, že my jsme to jako nějak potom řešili a zjistilo se, že některý ty lidi ani o tom jako nevěděli, že tam pojede, že jo? Do poslední chvíle. Což je jako trošičku... Ty influenceři to nevěděli, no jasně, no. Ty víš, že teďka se tohle stojí jako hot topic a podle mě on chtěl udělat takovou tu jako outrageous kampaň, že o tom se bude všude mluvit a teďka jako... Zároveň tím zadarmo dělá kampaň Schillerový, no, jasně. Potažmo teda politický straně, kterou zastupuje, ale to není přece důležitý její politický straně. Ne, vůbec, tak nad tím nesmí přemýšlet, že? Myslím, že to je úplně v pořádku, protože my jsme ji tam pozvali jako představitelku státu a to, že prostě ona je pod nějakou politickou stranou, to víceméně je vedlejší, jo. Kdyby prostě v současné době na té funkci byl Miroslav Kalousek, který je zase za jinou stranu, tak tam jede on. Ona tam prostě byla pozvaná jakožto představitelka státu a svým způsobem je to i influencerka na sociálních sítích, no, je dost aktivní. No, by si na dětský tábor měl potřebu který tam přidává, ne teda na Twitter, na Facebook, ale hlavně na Instagram. On řekl, že to je influencerka, tím pádem, že to je jako influencerský tábor, že jo? No dobře, ale tak jako to můžeš říct, že každý politik je influencer. No jasně, to můžeš právě... To je úplně nesmysl. Úplně nesmyslný, no. Kam možná jsme jako divný v tady tom. Nevím, asi jsem moc boomer na to prostě. No asi jo, nebo nechápem, jako víš co, právě jde o to, že ty pozveš jako politika, jsou teďka volby,
a co si myslí, že tam jako bude dělat, že jo? To bylo jak, myslím si, že Babiš byl na tom před volbama, ne? Na tom 4Games, ne? Nebo jo, něčem, jo, tak, něčem, tam hrál na kompu, no, ten Counter-Strike nebo a pak, že jo, to bylo na Facebooku, jako, a oh, koukejte, jsem teďka s mladýma lidma, že jo? Prostě jiného by to jako využil. Instagram, prostě jsme jich tam chtěli pozvat nějakým způsobem udělat ten tábor jako jiný v tom, že ona tam třeba přijede, bude tam točit s těma dětma ty TikToky a to si myslím, že na žádném jiném táboře jako nic takového jako nebylo a myslím si, že dlouho ani nebude, takže proto tam jo, byla. To, asi to dlouho nebude, no, ty máš pravdu, nemyslím si totiž, že zvát opravdu politika. Dobře, takhle, otázku dvě, proč zrovna Alena Schillerová? Jak říkám, nám se líbí. Kdyby tam jel, teda, kdyby teda nebyla v této funkci Alena Schillerová, byl by tam někdo jiný, jel by tam teda někdo jiný. Ano, no jasně, jasně, tak kdyby Alena Schillerová nebyla ministryně financí a nebyla vicepremiérkou, tak tam jde určitě někdo jiný, no, protože kdyby byla jenom poslankyně za ANO, nějaká jako řadová nebo nějak, dejme tomu za jinou stranu, tak vlastně my bychom tím dávali prostor teď v předvolebním období té straně. Takhle my jsme spíš jako chtěli tam pozvat jakožto vicepremiérku, představitele státu a zároveň, že tam protože teda jako je politička. A tímhle jí nedává ten prostor předvolební. Aby tam s těma dětma to žila, mi to prostě přijde úplně v pohodě. Naopak ten obsah je tím díky tomu daleko pestřejší a jako? Různorodější. Jo, můžeme si dělat víc reakcí. No? Jak starý děti tam jezděj. No reakce, klidně na to dělejte dál. Hele, kámo, podívej se na stavě. No? Jak starý... Kámo. Stej. Co to má znamenat? Stej. Smh, normálně. Tyva. Taky umím se jako tvářit. Nenápadně. Taky se jako umím nenápadně zatvářit, abych zaplexil hodinky, kámo. Kámo, někdo mi volá. Kámo, můžeš se podívat, kolik je hodin? Můžeš se prostě podívat, kolik je hodin, kámo? A to nevidí. Ne, no, vrátím se zpátky k Jirovi. Jako, je reálně stupidní. Jako on si nevědomuje, že jako je to... Ne, podle mě si to uvědomuje, ale jenom to pokecává nesmyslně. Prostě chtěl udělat jako mediální stand. No jasně. A když mu řekneš, seš idiot, jsou za měsíc volby, tak on řekne, kámo, kdyby to byla jenom poslankyně, tak jasně, chápu, ale no, takhle to prostě je to influencerka, představitelka státu. Přitom je to úplně to samý, když to nehraje roli vůbec. No jasně. No reakce, klidně na to dělejte dál. Hele, jak starý lidi, děti tam byli? Já nevím, jak, kolik bylo nejmladšímu dítěti, co tam bylo, ale ty děti byly zhruba ve věkovém rozmezí nějakých 12 až 17, byly tam jako i starší děti, no. Jasně, já jenom, že jsem viděl na Instagramu nějaký video, kde děti jsou v autobuse a dělali TikTok tábo! Tak jsem tak... Jo, tak byly tam jako i děti, kterým bylo třeba kolem 9 asi, no, to jako... A víš, co je dobrý na těchto těch jako mladších, se lehce ovlivní? Hele, jako nemyslím řekneš si to. Řekneš tohle, to je dobrý, on nemyslím si to, si to ona tam nejela za... Postřehl ona, si tu kauzu starým. Ona by tam nejela za účelem kampaně, ona tam pouze prostě jela v rámci programu, že tam vystoupí. Brrrra! Jakube, vážně jsi tak naivní, nebo se snažíš jenom vymluvit? To jsem neslyšel, kámo. Vážně si ten, já přemýšlím, jestli ten člověk jako vážně je tak naivní a myslí si, že ona by tam nejela z jakéhokoliv politického důvodu, jela by tam jen tak, protože kámo, ten Jakub Jíra, to je dobrý týpek, o tom jsme slyšeli, ten vás pozval, běžte tam a jen tak na random přijede na tábor. No jasně, na tábor plnej influencerů, který mají čísla, že jo. Tam jedeš tam. Tam nepojede s politickým záměrem. Ne. Ne. Vstoupí, udělá tam TikToky s těma dětma, ten program tím bude různorodější, znova opakuju, a proto tam ona měla přijet. Postřehl si kdysi dávno tu kauzu starým, jak jo, těch 200 pade na dálnici, to postřehl snad každý. No, a tak s tím já nemám nic společného. Jo, to, počkej si. Jak jsem mluvil o tom, že se děti dají lehce ovlivnit a jako přemluvit se k něčem. A teď, když tam bude politik, který se spojí nějakým způsobem s těma influencerama, na což mám potom ohledně tohle z toho další otázku, tak prostě se může stát, a podle mě by se to stalo, že paní Schillerová začne být velice oblíbená a ty děti potom začnou vlastně nevědomky ovlivňovat prostě i svoje kamarády, svoje okolí. Přijdou domů. Chápeš? Chápeš ten point, ne? Tak jako chápu ten point, jako ty narážíš na toho Taryho, jak říkám, s tím já nemám nic společného, myslím si, že jezdit na dálnici 250 km v hodině je úplně jako rozdílný příklad a přirovnávat to jako k tomu, že měla být vicepremiérka jako jedna z účinkujících na táboře s TikTokery v rámci zábavy je naprosto teda já jako... Já jsem to přece nepřirovnával mimo... k tomu, že Taras jezdil 250 na dálnici, no, tak přirovnávám to, tak to jako... k tomu, že děti se lehce ovlivní a stačí říct to, potom já, jakákoliv drobnost, myslím, že tohle je dobrý a my se k tomu hned vrátí. Hele, my ten program jsme měli právě
právě udělaný tím způsobem, aby tam k něčemu takovému docházelo, tak aby tam nedocházelo k nějakému ovlivňování, aby, já nevím, máš asi představu, že tam paní Alena Schillerová přijede, udělá se tam prostě kampaň a ty děti však pak přijdou domů a budou říkat rodičům, jo, volte ano, volte ano. Nemusí si přímo dělat kampaň. Takhle určitě ne, má tam prostě měla točit TikToky. Takový trošičku možná jako cringe obsah, ale zároveň by to prostě bylo něco úplně jinýho. Zpropagovat jakože svoje, ona je za nějakou stranu, že jo, postavená. Ty furt se točíš jako dokola, já ti říkám, že ta Alena Schillerová tam měla v rámci jako programu, měla tam prostě s těma dětma točit TikToky. Ano, paní Schillerová tam měla v rámci programu tvýho se svým záměrem, aby si ona udělala lepší PR-ko. Kámo, co je těžkýho na tom pochopit? Já to nechápu, kámo. To je jako, kámo, víš, co to je za argument, jako? A to je dobrý den, dobra, přijedete na naší akci vystupovat, zavoláš Michalovi Davidovi třeba, kámo, Míša vlastně. David prostě. Pojedete nám tady, vole, na dětský den udělat disco příběh. On říká, ty vole, nevím, jako moc se mi nechce, musíte zaplatit. A jako oni řeknou, dobře, tak vám za to dáme 150 tisíc za vystoupení. A Míša řekne, ty vole, dobrý, tak hodím tam 2-3 písničky, dojedu. Dojede kámo. A ty řekneš, pan David? Ne, on tady nevystupoval za peníze, že za to dostane zaplaceno. On tady vystupoval v rámci našeho programu. On jako by přijel zaspívat naše písničky. No ale dostane za to zaplaceno. No dobrý, ale on kvůli, to se točíte v kruzích, on tady kvůli tomu nebyl. No jasně, no. On přijel udělat program za nás. Dobrý, paní Schillerová za to neměla dostat zaplaceno. Ale vybere si to nějakým jiným způsobem. Vybere si to tím, že si udělá dobrý PR-ko. Co je těžko na tom pochopit? Podle mě se jako toč... On říká, že se točí dokola na tom samém. Ne, Jakub Jíra se točí dokola na tom, že se snaží vyhnout té otázce, protože ví, že na ní neexistuje normální odpověď. No. Že ví, že by to byla úplná píčovina. Reelsy a další věci, možná, když to takhle zní a říkám to, možná vám to zní jako cringe obsah, ale prostě jako cringe je to TikTok tábor, proto jsme chtěli, aby tam přijela a točila TikToky. Co na to říkali influenceři? S tím jsme se domluvili, jinak by tam asi nebyla, kdybychom se s nima nedomluvili. Já jsem mluvil s jedním člověkem, s někým jsem se bavil a bylo mi řečeno, že údajně si dupli. Jo, tak někteří z influencerů nejdřív na to měli jako prvotní reakci, že jako proč tam jede, ptali se, že jo, byli zvědaví, proč tam jede. A bylo jim prej řečeno, že s tím nic neudělají, že to je daný. To určitě jim řečeno nebylo. A my jsme jim to vysvětlili, proč tam ona jede, jakožto představitelka státu, a zároveň, že prostě jako je sice angažovaná nějakým způsobem v politice, ale neznamená to, že tam bude dělat svoji kampaň. Prostě tam měla přijet. Vykašleme na to, že je podle mě problém jí zvát na dětský tábor. Pojďme si ještě říct o tom, že jestli ti přijde no v pohodě... Point tady toho všeho, je to nesnáším, že to přeskakuješ, kámo, abych ti dal... Kámo, tak jako já tady nebudu... Já vím, já 10krát za sebou poslouchat Jiru, jak říká, je představitelka státu, ano, už jsme to slyšeli. Tam je jako za mě docela v prdeli to, že některý to zase ten TikTokem, že uveřejnil. Jo, kdy reveal nul, že má přijet a Schillerová... No, teďka si představ, že ty máš jako podepsanou tu smlouvu, a teďka řekneš, no tak jdu tam na 100%, že to připravujeme. No jasně. A teďka dropne to hansto. Jako já chápu, proč on to dělal, protože to dělal, je to jako PR stunt, aby se o tom mluvilo, aby se to vyprodalo, což se vyprodalo, což jako, hej. Asi v pořádku, no. V pořádku, v pohodě, když takhle funguje, když takhle chceš dělat svůj biznis, OK. Ale kámo, přijde mi blbý trošičku, ty vole, když už pracuješ s nějakýma lidma, s influencerama, že teďka je vlastně podepíšeš po jednu tu stranu, že jo? No jasně, no. Já nevím, mě by třeba jako rodičovi i reálně vadilo, kdyby tam prostě jako přijel takový jasný člověk. Mě taky. Já nevím, já neříkám, že jim jako něco udělá nebo něco takového, ale jako přijde mi hloupý, aby prostě jako tam pošleš svý 10letý dítě a přijde tam takovýhle člověk a začne tam s ním poskakovat a dělat haha, jsme cool, ty vole, je to dobrý a on se jako bude pamatovat, že vlastně jsou no, super. To je jedna věc a mě taky trošičku líto fakt těch influencerů, že ty zjistíš ten se v tom nevině dost, no, jasně, no. Dva dny předtím, kámo, pojede Alena Schillerová na TikTok. Jsi s tím spojený, protože no, seš mezi hostama, kde přesně, i ona, jste v jednom balíku všichni, no. To je blbý, no. Já nebo ne jako jenom tobě, ale i těm jako tom týpkovi, tvým kolegovi, co zařizoval to, že Schillerová přijede, spojovat politiky s influencery. Tak jako my je nespojujeme, ona influencerka je tím, že tvoří nějaký obsah na ty sociální sítě a proto jsme ji tam pozvali. To, že prostě mimo jiné ještě je vicepremiérka a ministrině financí, jak říkám, to je věc druhá. Neřekl bych, že je úplně influencerka. Tak je, tak influencer je podle mě každý, úplně každý člověk, vlastně víceméně
i můj kamarád Pepa Novák, který má 500 sledujících, tak je nějakým způsobem influencer, protože ovlivňuješ pořád nějakou skupinu lidí. Okay. Nedávno jsem i četl nějaký článek v Mladý frontě, kde vlastně byl sestavovaný žebříček nejvlivnějších lidí nebo největších influencerů a byl tam právě psaný Miloš Zeman, protože on je taky influencer. Je tady, jako já nehledám zatím nic dalšího, jo? Už bych byl jako hodně, to už by byl hodně tinfoilhead, tohle to. Ale přijde mi vtipný, jako tohle, co řeknu, je hodně tinfoilhead, ale jenom mi přijde vtipný, že říká, že pozve Alenu Schillerovou za ANO a říká, že to s politikou nemá nic společného, že je jenom influencerka. A pak když si vybaví, že někde něco čet, tak to četl v Mladý frontě, která patří do svěřeneckého fondu Andreje Babiše. A jako je to hodně tinfoilhead, jo? Já neříkám, ale jenom mi to přijde vtipný, je to nesmysl, ale přijde mi to vtipný, jenom jako... Je to takový, ne, je to takový úsměvný, jako paní Schillerová, my jsme ji tam nezvali kvůli politice, ale fakt, hele, dobrý noviny, který čtou Mladá fronta, kámo, jenom pravda tam je. Jenom přijde mi to tak, přišlo mi to jenom vtipný, ale to je, samozřejmě to je nesmysl, jako, jenom mi to přišlo vtipný, no. Já ale Miloš Zeman influencer, jakoby ano, když jsi prezidentem nějaký země, tak tam bývá, no. Se můžeš považovat za influencera. Já bych dokonce řekl, že politici jsou OG influenceři, kámo. Kámo, politici a novináři jsou přesně OG hlavní influenceři, jako mainstreamoví, předtím, než přišel pan Jíra a říkal, že speaker je tak influencer. Bo. Aniž by měl nějakou sociální síť. OK, dobře. To tam se nemyslím, že jako na druhém místě hned, no. Jo, to je fajn, to se má, no. Dobře, takže influenceři s tím byli v pohodě, teda říkáš, nebo... Někteří si teda jako řekli, že ne, se jim to úplně nezdá. Oni se spíš zeptali tak ze zvědavosti, jako že jo, tak těch influencerů, jak říkám, tam bylo prostě víc. My jsme jako neobeznámili úplně všechny s tím, že tam prostě paní Schillerová přijede předtím, než jsme to dali veřejně na sociální sítě, takže ty, kteří to třeba nevěděli, když to šlo ven, tak se prostě zeptali, hele, já jsem nevěděl, že tam jede Schillerová, jako proč tam jede. Jak můžeš říct, Jane, že si to řekl těm lidem, a ale zároveň si to neřekl všem? Kámo, řekl jsem tom dvou, pak si to řekl mezi sebou, že jo? Kámo, to nemají prostě společnou skupinu, na ně má e-maily, aby jim to naposílal. Já nevím, kámo, on je celkově jako zvláštní. Je těžký zvednout telefon a zavolat, hele, pojde tam ale našli. Chceme pozvat takového člověka, prostě tak jenom, abyste to věděli, kdyby náhodou, obzvlášť, když víš, že to bude PR stunt, tak bys na to ty lidi měl připravit, až se jich na to někdo bude ptát, ty chceš taky host a budeš tam s paní Schillerovou, aby věděli, co mají na to aspoň odpovědět, nebo aby neřekli, aha, to jsem nevěděl. Tak jsme jim to vysvětlili. Protože taková drobnost, že to asi teda mohli vědět předem, ne? Jo, ale tak říkám, většina, 90% to věděli předem, zbytek prostě se třeba zeptal. Nože, necháme paní Schillerovou, necháme politikou. Tábor z TikTokery probrán tedy, jo? Ne, proč tam byl pozván kluk s kamením, když už jste s ním měli v minulosti problémy? Ano, měli jsme s ním problémy, asi narážíš na telefonní čísla. Narážím na cokoliv, prostě s čím jako jste u něj měli problém. To bylo třeba co? Nevím. To se rozpovíde, jako jestli bylo něco víc i, tak proč jste ho pozvali i přesto, že jako jste s ním měli nějaký problém? Názoru, asi tak jako třeba s tebou, že mám nějakou výměnu názoru, protože třeba ty s něčím nesouhlasíš, co já dělám, já se nesouhlasím s tím, co děláš třeba v některých věcech ty. Kámo, mě zajímá, jak probíhá výměna názoru s klukem s kamením. Kámo, výměna názoru, díra a kluk s kamením, kámo. To musím, chtěl bych to vidět. Kámo, prosím, deškem záběr z toho. Normálně, to je potřeba slyšet, kámo. Jako reálně mám pocit, že Jiro dokonce nějak obtěžoval. V televizi to bylo? On jeho obtěžoval, jako kluk s kamením Jiru. No. To nevím, jako ten obtěžoval tolik lidí, že je možný všechno, kámo, já nevím. Takže nějaká výměna názoru, to asi je mezi jako, to je asi mezi více lidma. A pak tam byly ty telefonní čísla, kdy vlastně údajně on prodával telefonní čísla na mě, na některé z influencerů, které zastupuju, ať už to byl Datel, ať už to byl Denis TVTX, ať už to byl tenkrát ještě Adam Kajumi. To je portfolio, kámo. To je trio normálně. Kámo, to je prostě portfolio. Zastupuju několik předních youtuberů na československé scéně. Oho. Kdo to je? Datel? TV Twix, kámo, Adam Kajumi, jsou to vlastně prostě nejlepší influenceři, který tady máme v České republice. My jsme vlastně vycházeli z toho, že nám furt volali někteří lidé a tvrdili, ty čísla zavolali nějaký neznámý nebo skrytý. My máme číslo od kluka s kamením, jo, a přece jenom není náhoda, že z ničeho nic, tady prostě se ti začne ozývat desítky až stovky lidí denně, jo, takže my jsme měli jako závažné podezření, že on to asi takhle ve velkém nějak jako rozdává, sejuje. Asi, takže on to teda se dozvíme nakonec, že to nebyl kluk s kamením. Ne,
ne, nebo? Já neříkám, že tak ten případ je jako nedořešený. Já už jsem to pak jako nechal bejt, potom co mě lidé přestali nějakým způsobem telefonicky takhle otravovat. A proč tam teda byl, abych ti odpověděl na tvoji otázku? Jak říkám, po nějaký době to prostě přestalo. Já jsem člověk, co dává druhý šance, co je schopen se s lidma domluvit. Co jsem nevěděl, co je moje chyba, z čeho byl potom Ondra našknutej, já neříkám, že to je pravda. Ale nechtěl jsem se do toho nějakým způsobem už jako víc brodit a pouštět, tak je vlastně to nařčení, který jste měli vy jako reakční kanály, že údajně les některým mladým jako dětem dostanu na některých táborech. To nařčení šlo z více stran, proto jsme se chtěli vyhnout nějakému jako nějaký špatný nálepce našeho tábora, proto jsme hned vydali prostě prohlášení. Vyhnout špatný nálepce, ne tomu, že by Ondra šel, ale za těm dětem na ty chatky. No to je jasný. Ale to je v pohodě, no. A ne, jako to kloně zaráží, že se o tom, on musí vědět, co všechno Ondřej udělal, že jo. A když se bavíme o tom live streamu, kde ukázal to, jak se tam, že jo. Jo, ano. A s Vítkem. Celkově jako jeho chování na těch sítích je zvláštní. Jako, já nevím, proč by se takovýho člověka, jako je kluk s kamením, vůbec bral mezi děti? Prdy, vole, Duda, trestní oznámení, prdy! Tam Ondra nebude, chytával tu bídu ze všech stran, že otočili jste reakce, ve kterých jste teda i trošičku jako ne úplně správně zmiňovali mě, že jo, od tebe šla ta reakce, od tvýho kolegy Radyho, od Vládi video, od Čeklauda, sorry, a od koho ještě, od Dakloka, no prostě od všech, hajset, já ne, já ty lidi ani moc... Dobrý, povídej dál. No, takže to je vyjádření ke klukovi s kamením, no. Víš o tom, že ještě předtím, než jste pozvali teda kluka s kamením na ten tábor, tak udělal ještě pár zajímavých věcí, které se neodehrávaly jenom na internetu, že by se přetvařoval, že je dělá, ale odehrávaly se v realitě a ten týpek je jakože docela nebezpečný a zvláštní. Třeba to, že na streamu svým, kde jeho ve většině jako každýho z nás, ve většině sleduje prostě mladší publikum, ukázal video, kde masturbuje. Jak říkám, tohle video jsem prostě, to se ke mně dostalo až potom, co začala tady ta extrémní vlna negativních reakcí na tu jeho účast, proto jsme se rozhodli, že tam prostě nebude. A tohle se stalo ještě dávno předtím. Jak říkám, těch věcí já prostě dělám spoustu a já nemám čas prostě researchovat úplně veškeré. Ale to by bylo možná dobrý, než je... Kamo, já normálně... Kamo, ty zveš lidi na svoji akci, za kterou vybíráš peníze. A řekne, že nemáš čas zjišťovat, co ty lidi dělají. Kámo, víš, co je dobrý nápad na tábor? Co bys tam pozval jako lidi z toho dokumentu v síti? To je dobrý. No, ale já jsem ho neviděl ten dokument, já nemám moc čas, já dělám spoustu věcí, já nemám moc čas to researchovat. No, v pohodě, kámo, já tam pozvu všechny. Ok, dobrý. Není problém, kámo. Jo, no, ale kdyby náhodou se pak někdo pozval, to dořešíme. No. Je pozveš. Jako je, ok, dobře, tak proto byl pozvaný, byl tam na těch stránkách 2 dny. Potom jsme se s ním prostě domluvili, že není dobrý pro PR tábor, aby tam byl, ani vlastně pro něj, tak proto jsme se rozhodli ho tam prostě nedát, s Ondrou jsme se domluvili, že tam nebude, no a Ondra to prostě přijal, jak to přijal a nebyl tam. Já si myslím, že chyby děláme všichni, že všichni jsme přece jenom jako lidi. Ty seš celkově známý jako u všech, že pracuješ s takovými pochybnými lidmi. Jo, takhle. Fakt jsem tak známý, jo? Nebo ne tak známý jako v tom dobrým smyslu. Myslím celkově a... Týpek ti před 5 minutama řekne, zastupuju Datla, TV Twix a Adama Kajumiho jsem zastupoval. Já nevím, proč by byl takhle známý, kámo. Kámo, lidi si o mě myslí, že zastupují divný lidi. Cože? Co? Kámo? Ať už si prostě dohazoval ty lidi na ten TikTok tábor, tak tam jsou občas i takový lidi. Přijde mi, že ti TikTokeři, občas nějaký dámy, co tvoří na svůj TikTok, se nehodí úplně k dětskému publiku. Kámo, nevím, byla tam Maru Rosecká? Maru Rosecká tam byla. No prosím. S Maru Roseckou velice jako intenzivně spolupracuju, zastupuji exkluzivně v několika jako věcech, jako je PR, jako jsou akce, jako jsou spolupráce. Mm-hmm. Maru je velice profesionální a velice pracovitý influencer. V mém TikToku nic není, ale mám dobrou prdel. To vůbec nevím, jako, kdo to tam takhle jako dělá nebo uvádí. Tak třeba se splety tvůrce, že jo? Jako... jo, je to možný. Je to možný. Teď se ale pomalu dostaneme k té části. Ještě navážu na tu otázku, že spolupracuješ nebo si spolupracoval s takovými jako divnolidmi. Konkrétně, prosím. Adam Kajumi. Dostáváme se k tomu pomalu, ale jistě. Jak dlouho jsi s ním pracoval? Dejme tomu nějakých 2,5 roku. A ty se to zastával i při tom, že se děli ohledně
měl prostě nějaký kauzy. Spolupráce s Adamem Kajumim si myslím byla velice úspěšná až do toho bodu, kdy podle mě Adamovi tak trošičku přeplo. A začal se vůči mě chovat trošičku jinak, což bylo někdy počátkem tohle roku, kdy právě se rozběhlo spousta jako takových jako jiných projektů, který jsme jako dělali, ale ta spolupráce první dva roky byla jako dobrá. Adam je dle mého názoru skvělej businessman, obchodník, ví co dělá, ale ta socializace a nějakým způsobem spolupráce s ostatními lidmi, jak třeba se k ním chová, což podle mě je taky součást toho biznisu, z Adamovy strany není úplně dobrá a proto jsem se rozhodl tu spolupráci zastavit a úplně ukončit. Čímž možná... Já jenom vzpomenu, já vím, že už jsme tady to probírali asi tisíckrát na tom kanále, ale já vzpomenu, kámo, to s tou falešnou party. To prostě bylo největší. Já nechápu, jak Jírovi tohle to přijde jako dobrý nápad. A opět, kámo, v čem to bylo dobrý? V čem to jako reálně, co jste udělali tak převratního, že jsme si jako všichni řekli, tyjo, to je dobrý. Jako jo, asi to počítá s tím, že se o něm jako hodně mluvil, protože dělal blbosti, že jo? Jo, že je dobrý businessman v tom, že jako je o něm všude se jako mluví a je o něm hodně slyšet, tak to je dobrý pro business, nebo? Já nevím, kam. Jako začalo to už jenom tehdy, jak se natočil asi kdy to bylo 2 roky, 3 roky už možná zpátky, to video jak do Xavera, že jo. Dizendal to s tím, že nemá čas volit, protože je influencer. No a spoustu dalších skvělých věcí. No a spoustu dalších jako skvělých věcí, kdy se jako na mě Adam několikrát urazil, že jako prostě z něj dělám srandu a takhle. Kámo, tvoje chování mi prostě nepřijde v pohodě, prostě něco je s tebou špatně, že ty vypustíš z pusy, tohle větu, že influencer nemá čas na to volit, protože má moc práce a přijde to úplně v pohodě. Tak v tom to je. Oni nemají čas volit. A proto neřeší, jestli je za nějakou stranu. Oni jsou influenceři a nemají čas těm volbám, oni mají spoustu práce, takže nebudou řešit nějakou politickou stranu. To nejde, ona tam měla udělat program, ale stejně to neřešíme, stejně jako... Kam když nic neřeší, no. Teď už to dává všechno smysl, Tomáši. Kámo, to je jediný logický vysvětlení tyhle no, věci. Jiný tam nevidím. No, tak já. Ne, Rady, ty jsi to nepochopil. Paní Schillerová tam přijela udělat program. To je logické. Je to více premiérka. Je zastupitelkou státu. Dobrý, chápu. Dobrý, kámo. Já souvisí i to, že prostě další věc, která mi úplně nepřišla, tak jako, s kterou bych jako nějak souhlasil, Adam mi několikrát prostě jako říkal, že má rád práci pana premiéra, což mu samozřejmě neberu, ale víceméně, když mi pak jako říkal, že chce i být jako možná on, jako premiér, že by jednou možná byl v politice a že obecně Andrej Babiše má jako za vzor podnikatelský, tak to jsem právě jako řekl, že zrovna tohle se mi nějak nelíbí. Jde mi, že... Kámo, týpek, co nemá čas chodit volit, by chtěl být premiér? Kámo, týpek, co nemá čas chodit volit a nezajímá se o politiku, chce být premiér a týpek, který pozve Schillerovou na tábor s dětma. A ty souhlasíš s premiérem, kámo, no tak já. Týpek, co pozve Schillerovou na tábor s dětma, se rozhádá s Kajumím kvůli tomu, že podporuje Babiše, kámo. Kámo, ty máš rád Babiše? Tfuj na tebe. Vole. Paní Schillerová, paní Schillerová na tábor. Děkujem. Kámo, no to jsem neviděl, tohle sto. Zrušil spolupráci s Adamem. Bylo tam něco třeba, něco ohledně Likehouse'u? Jako těch věcí tam bylo možná trošičku víc. Jo, takže se to potom jako... nahromadilo a ano, potom ano, si ano, řekl ano. Teda dost. Tak, když jsme třeba dělali nějaký projekt, Adam rozhodoval trošičku jako za mými zády, když na to úplně neměl jako právo. Špička toho ledovce, ano, byla vlastně jedna reality show, která se teďkon vysílala v televizi. Tam šlo o to, že já jsem minulý rok měl ten nápad, pojďme udělat reality show s influencery. A Adam se toho nápadu jakoby chytil, do toho vlastně přišla i Maru Rosecká, který se líbil projekt Flyhouse. Tak jsme prostě na Adama nějakým způsobem jako tlačili, pojďme společně vyprodukovat něco takovýhleho. Adam potom, jelikož nějakou dobu ved jako jeden ze CEO firmu, jak se jmenuje ta firma, Go Social tuším, od jednoho z lidí, který s touto firmou nějak jako spolupracují, dostal kontakt na to nejvyšší vedení té televize, která právě vysílá tuto reality show. S Adamem jsem měl prostě nějakou jako dohodu, že budu moderovat tu reality show, Adam to jako nedodržel, proto mě to namíchlo a já jsem řekl, Adame, dobrý, já budu moderovat. Ale neříkám to, že já
já jsem jako nevymyslel Likehouse, já jsem jenom vymyslel ten nápad, pojďme udělat reality show s influencer. Teďka úplně odbočíme od tohle z toho, to jsou asi jako snad skoro všechny věci, na které jsem se chtěl zeptat, jenom tak mě napadají nějaký věci, jestli třeba jako si dokážeš říct nebo uvědomit prostě, proč na tebe mají lidi takovej pohled, jaký mají. A jaký na ně mají lidi pohled? Tak mi ho řekni konkrétně, ty jsi takový hrozně... Otázky pokládám já? Já si trošičku myslím, že ten pohled hodně v nich utváříte vy jako reakční kanály. Může to tak být? Může to tak být, no, proto oni se hodně rozhodují na základě vašich reakcí, které jsou dost často velice virální, hodně lidí to zasáhne a proto jsou dost i zaujatý tím vlastně. Jo, a není to prostě úplně objektivní pohled. No, dle mého je to tak, že trošku působíš v těch svých projektech. Protože si o nich myslí, že jsou úplný lopaty, který nemají vlastní názor. Ale tak to je hodně lidí, že jo? Dobrý, tak jako určitě... Nemůžeš být tajný. Říká to hodně lidí o nás, že jako, kdybych já přišel a teďka řekl, běžte volit tuhle stranu a teďka se zvedne volit 250 tisíc lidí a bude volit jednu stranu, že jo? Ty, který můžou, nebo něco takového. No, tak nebo běžte do ulic a začnete protestovat. A teďka se všichni zvednou a jo, rady to řekl, takže já jdu na protest, nebo... No. To je prostě, takhle to nefunguje. Ta, jasně, a hlavně jako, jasně, nejseš naivní, je jasný, že prostě je tady spousta lidí, kteří to sledujou, aniž by nad tím sami nějakým způsobem přemýšleli, nebo to sami viděli předtím, než viděli to video, nebo cokoliv, a jenom prostě přeberou tvůj názor, který ty si řekl. Samozřejmě. To zastává určitě, no. Ale to neznamená, že celá image Jakuba Jíry, která existuje na internetu, že jsem to vytvořil, je závislá jenom na tom, co o něm řekl nějaký reakční kanál. No, jasně, no. Jakoby, seš přeci sám influencer, tak lidi ví, a lidi sám nějak jako ovlivňuje ty lidi. No, tak za první lidi vidí, co děláš, no jasně. Jako víš co, a pak si z toho udělají ten názor, jako co je na tom sakra těžkýho, já. Nebo ať už to jsou prostě ty spolupráce s těma lidma, ať už třeba se zastával Adama v nějakých věcech. Tak jako mimo jiné, kromě toho, že to byl můj klient, tak to byl i můj kamarád. No, já myslím, že kdybys měl nějakýho kamaráda, tak se asi taky zastaneš. Ne? Schazoval si na sebe zbytečně, ale jak to říct, prostě ten hejt, úplně zbytečně, když si stál za tím jako vším. Ze spousty zdrojů i bez našich prostě reakcí, to vyjde prostě tak, že seš prostě... před lidma začůr. Nemyslím si to. Tak jako je skupina lidí, která nějakým způsobem sympatizuje s vašima reakcema, tak jestli vaši fanoušci mě mají za to slovo, co si ty řekl, já vám to nějakým způsobem nebudu asi rozmlouvat, ale měli byste si nějakým způsobem, jak říkal právě DJ Knír, ověřovat ty fakta, měli byste si researchnout to, jak já vlastně vystupuju a nejenom jako zaujatě sledovat vašeho oblíbeného tvůrce, jak mě jako nějakým způsobem vykreslu. A byl bych právě i rád, kdyby většina reakčních kanálů ty reakce dělala i víc objektivní. Vy všichni mi přijdete jako ty, co jste jako vidět reakční kanály, že hodně ty reakce děláte na základě nějakých jako, nějakýho jako, jak to říct, nějakých svých sympatí vůči těm lidem, že prostě vy to prostě nepodáváte úplně objektivně. Ověřujte si fakta. Ověřujte si fakta, jak řekl DJ Knír, přesně tak. Může zkouknout víc našich videí třeba. Já bych jenom rád řekl jednu věc, jo, tady panu Jírovi. Já jsem většinou, jako pokud někdo nenaštve strašně moc, tak se snažím být jako docela hodný, kámo. Byl jsem hodnej i na Karla, dal jsem mu prostor, byl jsem hodnej i na Kajumiho, když to bylo s tím autem, byl jsem hodnej na hodně lidí, kámo. A většinou se mi to nevyplácí. Pak vždycky přijdou, kámo, ty jsi mě úplně vykreslil tak, jak já jsem nechtěl být vykreslený, ale můžeš to řekneš. To není tvoje chyba. No jasně, řekneš sám nějaký hovno, uděláš sám nějaký hovno a teďka je moje vina, že řeknu, OK, je to hovno. Nemůžeš za to, jak to se není lidi... objektivní. Kámo, ty nemůžeš za to, jak se lidi chovají na internetu. Jakoby... A to je samý, že jo, kluk s kamením, jako, jasně, to je, ježišmarja. Jako, kde je problém, že nebejt vás, tak se ty lidi takhle můžou chovat víc a nikdo by to tolik neřešil, páč by se o tom vědělo míň? Asi. Dobrý, ale jak, fajn, ale jako to není tvoje chyba, jako. Ale u jiných lidí. No, ale mně to prostě tak připadá, jakože nejen teda... Tak si ověřuj fakta. Video prostě Ondra Vlček, jak měl tu svoji kauzičku, tak tam jsem měl víceméně stejný názor jako většina reakčních kanálů, to neříkám. Zas vám nebudu úplně křivdit, že byste podávali jen podle mě informace, které nejsou úplně dobrý. Ale, jak říkám, vy ty reakce prostě děláte... Dost mi to prostě přijde za účelem toho, abyste někoho hodně jako zničili, abyste někoho zdiskreditovali a je to podle mě jako zbytečný. Měli byste ty reakce podávat víc objektivně na základě toho. My nemáme důvod někoho zničit. No. Za prvý, pane Jiro, tady nejsme ve zprávách a ani zprávy nejsou bohužel jako objektivní. Jo, objektivita je strašně jako takový hezká věc, za kterou se můžeš schovat. Tohle z toho reakce jsou vlastně názorový videa.
Jo, a každý dělá nějaký rak. Vláďa dělá víc akčně, já to dělám víc uvolněně, stejně to dělá prostě taky jinak víc mímově, jakože si z tebe dělá srandu. Je tohle je pořád nějaký entertainment. Chceš jako reálně nějaký objektivní fakta, nejsem žurnalista, bráško, sorry, tady máš žurnalistu. A žurnalista ti na to řekne, že objektivita neexistuje, je to nesmysl, protože jakýkoliv výběr, jakýkoliv zprávy, zdroje a čehokoliv jiného je vždycky nějakým způsobem subjektivní. No. Takže je to úplně jedno, Jakube, můžeš si o tom něco přečíst, když budeš chtít. Objektivita je jenom profesní postup nějaký, pokud to budeš brát tak jako objektivní média, tak no, je to jenom nějaký pojem, který zastřešuje profesní postupy toho média, jakože ověřují ze dvou zdrojů a tak dále, vyváženost informací a tak dále a tak dále, ale nic jako řekněte to čistě objektivně, tak jak to je, bez jakýhokoliv zabarvení, změnění čeho, neexistuje. Děkujeme, jdeme dále. No, jako přijde mi to prostě i v rámci toho, že jste třeba jako líní si zjišťovat ty fakta, právě ty informace a pak je do toho zasazovat. Vy to vlastně podáváte tak, aby se vám to jako... Na chvíli stopnout. Tady to mě jako strašně štve, protože já jsem psal několikrát Kajumimu, jemu, ohledně nějakých věcí a oni vždycky jeden, myslím si Kajumi, nebo to možná někdo, že mi napsal jako, tak si to zjisti. A já, kámo, tak proto píšu. Ověřuj si to, no, jasně. Vlastně. Zjisti si to, kámo. A já, proto píšu tobě, týká se tebe, ano. Já to nemám co říct. A ty, tak kámo, ty říkáš jedno a pak děláš tohle z toho, že on taková ta typická věc, říkal tady, jak říkal Adam, tak jste mi mohli napsat, víš to, když na něj udělal někdo reakci. Pak jim napíšeš a oni tě ignorují. Kámo, já to úplně by ho... ...hodilo, aby to bylo zábavný a aby to mělo to, ty views, že jo, aby to lidi bavilo. Tak uvidíme, jak se stříháš tohle video, že jo, taky to... Sestříhám to tak, aby tam zaznělo, že třeba vraždíš kočky nebo něco takového. Ty krása, no tak pojď do mě. Ještě jedna otázka, jen tak jako, jaký máš názor na Ligma? Cože? Ligma. Vůbec nevím, co je Ligma. Ligma Balls. S touto bombou dnes skončíme. Díky, že jste se dívali. Jakubíra, mějte se. Dobrou noc! Znáš Top Gear? Takhle, chceš se vyjádřit ještě k něčemu? Nebo jako pro mě je to asi všechno, jestli... Já vím, že ti hodně odpovídám právě jako třeba takový jako politik, že úplně ti neodpovídám na nějaký ty otázky, ale já to dělám v rámci no, toho, že seš dost ukecaný, já to vím, snažím to jako vysvětlit celý, jo, aby ty lidi jako, bych tady neodpověděl něco jako krátkozrakýho, ty to nějak stříneš a Tak povídej, o čem chceš teďka mluvit, jestli tě něco napadá. Je něco, jako co ti vadilo prostě třeba, když jsme na tebe někdy dělali nějakou reakci, ještě něco, u čeho jsi řekl, ty vole, ale takhle to třeba není, nebo je něco takového ještě? To je, počkej, taky reakci jsi to dělal, víc, já to musím zrekapitulovat v hlavě, takže fejková party, tak tam asi si jako nevím, co bych tomu víc jako řekl, no. To ne, můžu říct jako, že to nebyl můj nápad, no, tak byl to nápad vlastně produkční toho projektu, která se gratuluju, tak, kačka, to tím třeba vydržilo, víš, co jsem možným, ale já to nemůžu, to není můj nápad, já to zařizoval jiný člověk. Kámo, já prostě zbožňuju tady ty výmluvy. Já jsem to nevymyslel. Kámo, ježišmarja. Proč se nebavíš s Kajumem? No já jsem vymyslel Lighthouse, ale jakoby... Nevymyslel vlastně. Teda jako vlastně nevymyslel, ale byl to můj nápad. No a co party? No to nebyl můj nápad, to vůbec nemám k tomu co říct. No, typická a fajn holka. To vlastně byla autorka toho projektu společně. Proč jsi to účastnil? Kámo, to nebyl můj nápad. Kubou Lustigem, no. A to jsou jako jinak strašně jako fajn lidi, právě mě dost mrzelo, jak to vy jako reakční kanály zase vykreslujete. Právě nejvíc třeba ten Mikýř, který OK má ve 30 letech postavenou kariéru na tom, že prostě dělá mýmy na influencery náctiletý a tak, jako úplně nevím, jestli bych v jeho věku byl se svým životem spokojený, ale... To jsou silná... Na Mikýře. Zrovna Mikýř, kámo, nedával jako nejhůř. Ale... Okay. Kámo, to, že někdo dělá práci, která ho baví, ve 30 letech, kámo, ty... Já si dokážu představit lidi, kterým je 18 nebo 20, dělají něco a řeknou, kámo, kdybych dělal to, co dělá Jíra, ty vole, nevím, jestli bych byl se svým životem spokojený. Já si dokážu představit i takovýhle lidi. Ale dobře, pořádku. To je věc kusu, já vím, no, na to udělal se videa, lízám palec Jakubu Jírovi a další podobný nesmysly. Tak jako humor ze základní školy, proč ne? No. Takhle, zase jako cením práci jeho editorů, že tam dává potom tomu jako jeho trapnému vtipu nějaký jako už trošku vtipnější, nebo už trošku vtipnější animaci, tak jako editoři od Mikýře, jo, tak cením, ale jinak jako mi to přijde spíš trapný. No. Co se týče... Editoři od Mikýře. Mikýř.
týče teda tý OK party, tak můj nápad to nebyl, vlastně my jsme v tom figurovali s Adamem jako právě ti dva, kteří jsou jako nějakým způsobem známí, tak aby se to přes nás jako mediálně prodalo a víceméně jsme vlastně chtěli poukázat na to, že takovýhle věci se prostě dělat nesmějí. Samozřejmě ty si můžeš říkat, poukážete na to tím, že prostě to porušíte, no ale jak to je, no jak to je jako líp, jako bys ukázal. Že ona, no jo, já už vím, tyjo, to jsem taky se chtěl, to jsem se s tebou chtěl o tom pobavit. Pořád na frajera, viď, na očku. A pořád se ti nelíbil teda, jo, na frajera. Neměl jsi z toho úplně Neměl jsem z toho radost. Jak to? Není to hezké. Ale kámo, třeba ty, jako, já nechci se tě nějak jako dotknout nebo tak. Ty bys taky jako nějak si mohl trošku refreshnout ten hairstyle, kdyby ses přihlásil do našeho pořadu, tak my ti vykouzlíme na hlavě. Kámo, Jakub Jíra někomu říká, že by měl něco dělat se svým hairstylem? Slyším to správně. Kámo, přihlaš se do našeho pořadu, dlouhý vlasy máš dost, takže až těho stříháme, jak ti můžeme udělat smeták na hlavě, jako mám já. Takovýho Rámose, to bys neviděl. Víš, jako přijde mi to, že ty vlasy máš takový jako, já nevím, víc fresh bych to udělal na tvým místě, abys jako nějak vypadal. Přišli jsme se bavit o tvých p***ách nebo o mých vlasech. Já to jenom vracím. Dobře. No! To je ode mě všechno, napište do komentářů, co si myslíte o tomhle tom rozhovoru. Mějte se hezky, sledujte nás na Instagramu Tábor s TikTokery, sledujte naše... Ne, dobrý, děkujeme. Ne, a Jiru plak nakonec už nemusíme dát. Nemusíme. A to bylo krásný, krásný video. Krásný video a dostal jsem z toho velký rage a některé ty věci, jako znáš, to jak tam, co říkal, že Kajumi chce být jako babiš vlastně, že jo. No jasně, že jo, a pak obdivuje, no. A že s tím nesouhlasí, nebo jako, že má problém s Babišem a pak pozve Alenu Šlerovou. A celý... Kámo, to je, no, to je golden, jsem neviděl. To je golden normálně. To jsem normálně, kámo, ještě neslyšel a neviděl, kámo. Jako sorry, já možná jsem strašně zaujatý proti Jirovi, protože mě takovýhle typický jako lidi, kteří dělají tady ty... On je hrozně slizkej, no. No, takovýhle... To je hrozný problém s tím, no. To není ani takový ten problém, ale mě strašně sere, že ty používáš jako ten outrage marketing, který používá no, Jake jasně, Paul, no. Logan Paul a další. Souvisí dost, no. No jasně, víš co, že děláš prostě schválně s kontroverzními lidma, kteří jsou prostě hloupí v některých věcech a dělají potom už až nelegální věci, některý z nich samozřejmě, že jo. A ty jako teďka přijdeš a hraješ se jako, že no já vlastně nic, to nebyl to můj nápad, já jsem o tom nevěděl. Tak proč tam byl, kámo? Proč tam šel a udělal si to? No to nebyl můj nápad. Jo, ale kámo, vidím tě tam na kameře, mluvíš tam v tom projektu, ale ne, kámo, já jsem jako asi nesouhlasím, já nemám tomu co říct. Já co k tomu mám říct, kámo, já jsem to nevymýšlel, já jsem vlastně jenom byl, jsem se chtěl jenom něco ukázat, ale já jsem to nevymýšlel. Kámo, když ty se postavuješ, ty se prostě v tom videu postavíš do role nějakého morálního arbitra, říkáš lidem, co je správný a co není správný a co by měli dělat a jak by si měli ověřovat fakta a tak dále, ale nebyl to tvůj nápad, takže se z toho nic nestalo. No, jasně. No takže jo, je vyhlásil jako, dobrý, kdyby jsem vyhlásil jenom my, tak se jako vlastně pochopit jeho point možná trošičku, ale je vyhlásili celý média prostě. A vyhlásili je všichni. A teď oni to zveřejnili a měli takový hejty pod tím videem dávno předtím, než na to někdo natočil nějakou reakci. Teď ty reakce se na to strhly kvůli tomu, jaký reakce byly celkově prostě na internetu na tu věc. Tak jako kdyby všichni napsali, ty vole, jste dobrý, kámo, mysleli jste to fakt dobře, tak co, tak ty budeš točit reakci a řekl, kámo, to, mělo by to prostě like ratio, 99% jako lajků a všichni by je tam poplácali po zádech, řekli by, jak je to dobrý, všichni by šli přispět a ty půjdeš a natočíš video, Jakub Jíra je retardovaný, kámo, co to je? Teď je to nesmysl, ty reakce vznikaly kvůli tomu, že na to měli všichni negativní prostě ohlasy. A Jíra ti řekne, že ty vole, jste natočili reakci, kámo, no, kvůli nám, a všichni, kámo, a všichni nám řekli, že jsme blbí, přitom jsme to měli tak dobře vymyšlený. Nepřiznáš si prostě to, že jsi měl na tisíc komentářů, který tě vyhejtili dávno předtím, než tam ty vole natočil někdo. Ale víš co, ale na co, proč jako můžeš tady dělat chytráka, jakože, no já nebo vlastně dělat, jakože ty seš ve všem jako nevině. OK, no dobře, ty vole, tak to budeme ti to žrát, budeme ti věřit. Ale Jíra si neuvědomuje tady v tom, že řekne, lidi prostě hejtili ten tábor nebo prostě ty věci kvůli tomu, že vy jste na nás něco natočili, ale tak jako by on si neuvědomuje, že když jako jdeš na stránku toho tábora, tak nemáš jako prostor pro to se tam jako vyjádřit ohledně toho. No jasně. Tam nemůžou lidi dát dislike té stránce nebo tam napsat komentář, co to má sakra znamenat. A navíc jako většinou, když
jak já třeba většinou dělám videa, že někdo mě pošle téma, nebo Stejovi, nebo tady Tomášovi a řekneme si, je to dobrý nápad na to točit, není to dobrý nápad na to točit, pojďme to udělat, pojďme to nějak rozvíst. A to je všechno, kámo. A to není jako, že se na to nejdřív koukneme a řekneme si, je tam něco, z čeho jako můžeme udělat materiál, že jo? Ať už je to pozitivní, negativní. A prostě, když tam vidíš kluka s kamením, kámo, tak já nevím, co ti mám říct, jako dobrá práce. Normálně přijdu a hej, ty vole, jsi frér, kámo. Co na tohle říct, no? Jakube, ty vole. Děkujem za shlédnutí, dejte like if you like, čus bus autobus. Zdar. Kámo, reálně. Flex se světlem.